co to trochu oživit. Friday, tu naši! Jo! Pěkný štít, kápo. Jo, kápo, je tvůj. Ty tančíš? Ale ovšem. Netancovat, ničit! Co si zač? Já jsem sbíratel. Heleďte, to je má sbírka. Víte, když jste takové eso, jako jsem já, tak chcete jenom klasu, samou vzácnost. Tak jsem změnil plán a proto jsem se rozhodl sebrat i vás. Nenapadá vás něco? Najde ho někdo se zvláštními schopnostmi. Ne, tak toho ne. V tom, co dělá, je nejlepší. Ale víme, že nedělá nic hezkýho. Hádám, že teď si ty párky nedojím. Bufáč u mámy, to je ale roztomilé. Zřejmě to bude nějaká past. No, nastar. Aktivují skenování a řízení. Dvě zvířata. No dál! Cestu ven si postavíme. A teď to uděláme z pořádek. A hned! Slibuji, že teď budete valit bulvy. Tore, čau. Ojaj, kvádlo asi ne. Převléknout? Ne. Pak. Jo.